A ono pak, když neděláš body, my jsme minulou sezónu 14 zápasů v řadě nevyhráli. A to se normálně padá. Myslím, že štěstí jsme měli ten dobrý začátek. Jo. Takže tady člověk jakoby chytne nějakou špatnou šňůru, tak se to s ním pak veze. Takže náš cíl je teď opravdu udělat těch 35 bodů a pak budeme koukat na to, abychom se dostali tam, kam chceme, a ten cíl je prostě dostat se do Evropy zpátky. No. Tak jsem si říkal, že si na to budu dávat pozor. Opravdu i teď se snažím jako při tom zápase si užít tu atmosféru a říkám si, ale mám tady smlouvu ještě na rok a půl, tak pojď si to teďka užít ty zápasy, pojď si říct, hele, už asi třeba budu hrát na Dortmundu jednu, dvakrát, třeba už víckrát ne, aby se hráli dva přáteláky před mistrovstvím Evropy a vy jako jediný hráč z kádru jste se nedostal ani na minutu na hřiště, tak jsem už tu chvíli jsem si říkal, tady asi něco špatně. My vás zdravíme dneska z netypického místa, natáčíme v Německu, v německém Hoffenheimu, jestli to říkám správně. Dneska tady od mikrofonu zdravím Vencu Karlace, se kterým jsme přicestovali. Venco, ahoj. Cesta byla náročná, ale zvládli jsme to krásně. Výborně jsme pokecali, třikrát jsme stavili na záchod, s prostatou to máme v pořádku, ale zvládli jsme to krásně. Ale dneska naším hostem je tady velmi speciální host, jeli jsme za ním skoro 4,5 hodin s přestávkama, 5 hodin. Je to mistr České fotbalové ligy, mistr Českého poháru, super poháru, bronzový medailista z U19 reprezentace. Stříbrný. V letech 2014-2021 reprezentoval Českou republiku. Střel z ní 3 góly, je to otec 3 dětí a v současné době je to hráč týmu, a teď ten název, TSG z 1899 Hoffenheim, říkám to správně, Pavle? Tak nejdřív pozdravím, ahoj, a jsem rád, že jste dorazili za mnou a říkáš to správně, je to 1899, se tam neříká, takže jenom TSG Hoffenheim. Takže je to TSG Hoffenheim, ten tak tomu se neříká. Pavle, jak se máš, kde se nacházíme, ještě děkujeme, že jsi na nás našel čas. Ty máš za chvilinku trénink, tak to musíme všechno stihnout. Přesně tak, teď jsme v tréninkovém centru, za hodinku máme trénink, takže máme hodinku. Tak. Krásnou hodinku, aby jsme to pokecali ovšem. Můžeme rovnou teda začít, jak se máš, daří se vám, vy jste teď šestý v tabulce, ty jste vyhráli vlastně v pátek, jste začínali kolo Bundesligy, tak jste doma vyhráli 3-1, ty jsi asistoval dokonce, pokud jsi... No nakonec mi neuznali tu asistenci, protože jsem jako centroval na... Klasicky. Zavřel jsem oči a centroval jsem. A ten hráč, který to měl dát ten gól, tak to jenom tak jako lehce líznul a pak ten další dal gól, takže díky tomu mi to neuznali, tu asistenci, protože ten předtím to trošku tečoval. Takže. Ale jinak se mám fajn, šestý místo dobrý, jsme spokojení, to je asi tak nějak, kde chceme na závěr té sezony skončit, na tom šestém místě, protože samozřejmě před námi jsou týmy, které už jsou trošičku odskočený od nás. Takže tady to místo, kde teďka se nacházíme, tak to je nějakým způsobem náš takový cíl. Váš cíl dostat se do poháru v Evropě. Přesně tak, protože šestý místo vlastně zaručuje, když německý pohár vyhraje někdo z těch, co budou mezi prvním a čtvrtým místem, tak šestý místo zaručuje Evropskou ligu, základní skupiny Evropské ligy. A pak sedmý místo jde do kvalifikace. Sedmý místo do té konferenční. Do konferenční a taky do základní skupiny. Jo, myslím si, že kvalifikace, tam kvalifikace. Je nějaká druhá kvalifikace, že tam je to docela... No to máte lepší, než my v České republice. Každopádně sedmý nechce skončit v Bundeslize nikdy nikdo. To je to asi začínáte dřív, že jo? No, když začínám, až zkrátce mu dovolenou, prostě to je nejhorší. Jako sedmý místo je vždycky největší strašák. Vždycky si říká lepší desátý než sedmý. Znači, a hlavně kvůli dovolený, aby byla lepší. Přesně tak. Tak to je zajímavé, jak to je v Česku, tam vlastně v Česku je to první místa, to je teď první Liga mistrů. Tak teď to vypadá, že to bude za dvě sezóny, myslím. Za dvě sezóny. Bude lepší, že přímý postup a všechno by se to mohlo posunout. Doufejme na to. Pojďme k tomu, aby jsme se spustili začneme tvým začátkům v kariéře. My jsme s Vencou dneska jeli, jak jsme probírali, že vlastně tvůj první start si zažil v mužích ve Viktorce Žižkov, v nejvyšší lize. Ale my jsme řešili, že ty jsi nastoupil dřív, než jsi nastoupil v lize, jak jsi nastoupil v předkole ligy mistrů proti Žilině. Je to tak? Je to tak. Já myslím, že ty jsi tam byl taky, ne? V týdě. Já jsem nehrál, proto jsi nastoupil. ty jsi byl zraněný. Jo, to bylo zajímavé. To už vlastně nás tam trenér vzal, asi pamatuju, nás vzal 20 hráčů, tehdy ještě bylo 18. Letěli jsme 18 letadlem. Letěli jsme letadlem. Do Žiliny jste letěli letadlem. Přesně tak. A letělo nás 20 a mohlo jenom 18 do toho. A všichni automaticky počítali vlastně tehdy, že já a Láďa Krejčí se nevejdeme. A už se nám smáli jako předtím a nakonec nějakým způsobem tam trenér špatně prohodil drezy, nebo jak to kustí. Já si to pamatuju. A nakonec Honza Krop podle mě nešel ještě s nikým, si pamatuju. A už to bylo takový, že jsme vlastně prohrávali 1-0 a ten trenér věděl, že Chovanec byl Chovanec. Že my se prohráli doma 2-0. Už jsme doma prohráli 2-0 a trenér věděl, že už vlastně skoro o nic nejde, tak si říká, tak je tam dám ty zobáky. Tak jsem to aspoň viděl já jako v tu chvíli. Tak nás tam dal, vlastně to bylo jako už o ničem, my jsme už to nemohli nějakým způsobem zvrátit, tak nás tam dal, aby jsme měli nějaký start. Jako. Takže samozřejmě byl jsem za to rád, v 17 letech jako start, ale... V lize mistrů ještě? V lize mistrů, ale věděl jsem, jako, že to nemá žádný význam jako úplně extra, že prostě to bylo jen tak, ale už to stejně tak je tam dám. Jo. Takže to
tak nějaký extra význam to nemělo. No vy jste už měli tenkrát rozčádu ještě s Drzama v přátelském utkání, jsme s Vencou probírali, že vlastně... Jsi to nevěděl. Já jsem na Venca to připomněl, ano, tak já teď na to připomínám, to už jsme se k tomu dostali, k tomu, když jsi na s těma Drzama jsi mě na to navnadil. Jak k téhle situaci tenkrát došlo, pánu? Já tobě Venca říkal, vlastně ty jsi začínal v tenkrát ve Spartě, byl to přátelák proti Zenitu Petrohrad, tak jak na tohle vzpomínáte zpětně? Tak já začnu. Já myslím, že pro mě to mělo horší důsledky než pro tebe. Ty jsi teda potom nemohl jakoby jet reprezentovat? Ne, já jsem nemohl hrát dva zápasy v lize. Dostal jsem pokutu, kterou samozřejmě platila Sparta, ale... To je pravda, ty důsledky byly pro něho horší, ale pro mě bylo nejhorší to, že vlastně já jsem jako mladý hráč a teď vlastně všichni na internetu dočetli, že jsem dal dva góly, že on zrovna v tom zápase dal dva góly, že to bylo úplně to nejhorší. Takže všude, se na to přišlo, podle mě. No, proto se na to přišlo a všude potom stálo, že Kadeř Hábek dal dva góly a teď mě psala rodina prostě. Dal si dva góly, že my jsme v zadání od pana Chovance, nebo teď nevím, jsme dostali takový, že to nemáme nikomu říkat. Prostě, že za žádnou cenu vlastně Ondra Kasík, samozřejmě, který to měl všechno na starosti, tak ten se hrozně bál, aby se to nikam nedostalo. Jenže teď si vem, ty máš svou rodinu a teď ti babička, tety, ty ti píšou gratuluju, super, v přípravě dva góly. A co jim na to máš napsat, jo, super, děkuji za gratulaci. Když víš, že se je nedal, jakoby, jo. Takže tohle bylo pro mě těžký a já se pamatuju, že té rodině jsem tehdy napsal, že jsem ty góly nedal, ať to jako neoslavujou a stejně potom další den se to podle mě dostalo. No a taťka to zavolal někam a to bylo venku. Táta to pak pustil někam jen. Pojďme vlastně k tomu dalšímu tvýmu vývoji, tak ty jsi byl na Viktorce Žižkov, pak jsi se vrátil zpátky. Myslíš, že teď pro mladší hráče, protože ty pocházíš z Akademie Sparty, pokud se nemýlím, ty začátky jsou na Spartě, takže je teď těžší se prosadit v Ačku, než to bývávalo za vás? Dobrá otázka. Tak samozřejmě teďka ta Slavia, třeba Slavia Sparta jdou tou cestou, že kupují hodně těch zahraničních hráčů. Což je samozřejmě pro ty odchovance jako těžší tady v tom. Takže asi o něco těžší to bude. Myslím si, že víc těžší je teda dostat se jako do zahraničí tady v té době, protože ať už je třeba nějaký hráč mimo Spartu Slavy, tak třeba může jít do zahraničí, ale ty kluby si řeknou strašně moc peněz. Takže radši, vždycky se to dopadne tak, že koupí Sparta a Slavie. A Sparta Slavia, když pak někoho chce prodat, jako třeba podle mě teďka Láďu Krejčího chtějí prodat, tak si za něj řeknu takový peníze, že jsem zvědavý, jestli to za něj někdo bude dávat. Takže já si myslím, že je těžký, hrozně těžký se teďka dostat z Čech do zahraničí. Dostat se jakoby do toho Ačka těch českých klubů asi podle mě extra velký rozdíl nebude. Jak vy jste, pánové, měli spolu, protože vy jste stejný ročník, vy jste 92. Jaký vy jste tenkrát spolu měli ve Spartě vztah, nebo se to vaše to přátelství začalo budovat? Já myslím, že dobrý, pak trošku horší, ale myslím si, že jako mladý, tak jsme samozřejmě asi drželi při sobě víc, protože jsme k sobě blíž a znali jsme se i z těch mládežnických repre. To jsem ti říkal v autě, že vlastně Kadeř seděl v lavici nebo chodil do školy, do třídy s mojí ženou, takže to bylo jako taky společný nějaký téma, když jsem s ním začal randit jako mladý. Takže jo, tak tam byl ještě Krejda v té době, Roman Polom. Tak samozřejmě jsme se takhle jako ty mladší bavili trošku víc, kluci měli k sobě blíž, protože spolu vyrůstali odmala. A já jsem se k ním nějak jako přifařil, ale tím, že jsem tam byl už jako od ten rok díl, tak zase jsem měl možná trošku blíž k těm ostatním, ale na začátku takhle ten vztah byl jako dobrý. Si myslím, že jsem s tebou snad jel vybírat ty první auto někam do Budějovic. Jo, vlastně do Písku, podle mě. A teď nedávno jsem na to vzpomínal nikde. Jo, já si taky myslím, že to bylo v nějaké rádce možnosti úplně v pohodě. Já jsem ho vlastně znal už z Bohemky, protože on vlastně hrál v 9 jedničkách v Bohemce, já jsem hrál v 9 jedničkách ve Spartě. Takže my jsme se vlastně potkávali jako soupeři, nikdy jsem nevěděl žádného střelce, žádného hráče nejlepší, protože to vyhrál všechno on. To si pamatuju, takže jsme jakoby soupeře jsme ho neměli rádi, jo, protože samozřejmě dával nám góly a to. A pak přišel do Sparty, ale to on tam přišel v té době, když jsme tam vlastně nebyli, takže on už tam měl nějakým způsobem nějaký náskok, měl tam nějakou svoji pozici a my jsme tam přišli pak s těma jakoby Krejda a Roman Polmek říkal, jsme tam přišli společně, takže on už tam měl samozřejmě vybudovaný nějaký ty kamarádství, takže úplně ze začátku jsme se taky nebavili jakoby extra, že bychom byli společně, ale myslím si, že nějaký extra velký problém nikdy jsme mezi sebou neměli. Ty jsi, Pavle, nastoupil v sezóně 2012-2013, nejenom do předkola vlastně Evropské ligy, kde jste hráli proti Feyenoordu, a nastoupil jsi taky do prvního zápasu v Lyonu, kde jste hráli, tenkrát Sparta prohrála 2-1. Zajímavý zápas. Já jsem to se snažil říct o těm, on si to nepamatoval, a nenašli jsme to
Nenašli jste to video? Nenašli jsme to, hledali jsme to. On ho hledal teda. To najdeš net? Na YouTube ho nenašel. Na YouTube jsem to, nenašel. Fakt jo, tak myslím, že to najdete. Myslíte, jako jsem praporek, samozřejmě bavíme se o tom stream. Ano, ano, o tom praporku se bavíme. Ale jak pro tebe, protože to byl pro tebe první vlastně zápas, který jsi vyhrál, myslím, celou hrací dobu, jestli tam na tom hřišti byl. Jak pro tebe to bylo, protože jsi měl takovou jako vytíženost, co se týče jako v lize. Jak pro tebe to byl v té době náročný zápas v tom, že proti vám stojí jeden velkou klubu vlastně v Evropě, bylo vyprodáno, předpokládám, ještě se hrál na starém stadionu Lyonu tenkrát. Tak jak na to vzpomínáš takhle zpětně, na ten zápas ještě vlastně, že tam bylo vlastně Bilbao, Lyon a pak Izraelci a byl Šmona, nebo jak se to jmenoval ten tým, to taky to vůbec nevím, jak se to vyslovuje. Beršava to nebyla. Ne, ta byla až potom. Ta byla až potom. Jo, byla to Šmona. Na Valškové úke, myslím, z té půlky. Jo, co, tam jo, jo, máš pravdu. Tak jak pro tebe to bylo náročné jednou skočit do takhle velkého zápasu? Ale těžký. Tak já jsem zrovna nedávno jsem viděl s tebou nějaký rozhovor, že jsi vlastně říkal, že vlastně jsem nikdy nebyl nějaký jakoby talent, když to srovnáš oproti třeba Krejdovi, Polimu a takovýhle. Tak měsíc zpátky jsem ho. A to ti dávám za pravdu, takže já jsem to vlastně nikdy neměl založený nějakým talentu. A třeba kor tady k tomu zápasu, to bylo prostě pro mě těžký, jako v hlavě samozřejmě mladý kluk, kde prostě do základní sestavy v evropské lize, na Lyonu vyprodaný stadion a je to jako pro mladého kluka je to fakt jako těžký si to srovnat jako v hlavě, když nemá za sebou odhraný ty zápasy. A samozřejmě ve 13. minutě ukopnete praporek a vlastně ve 40. minutě jsem ještě byl nějakým souboji, si pamatuju, kde jsem vlastně jednoho hráče zranil tak, že ho vlastně ho odnášel na nosítkách a vezl do nemocnice, protože byl bezvědomý. A byly tam nějaký ohlasy ještě po poločase, že je opravdu v nějakým těžkým vážným stavu. A to prostě mi taky člověku nepřidá, že prostě si říká kurník, tak jestli já jsem ho tady nějak zmrzačil, něco takového, jo. Takže celkově ten zápas prostě je to takový ten zápas, na který chce člověk zapomenout. A měl jsi to v hlavě to zranění, jo. Přemýšlel si, promítalo se ti to hlavou jako a myslíš, že to ovlivnilo tenkrát i tvůj výkon jako v zápase? To asi ne, tak já jsem hrál tak jako tak ten první pocit špatně, takže to jakoby to asi oni byli dobrý, já ten Lyon v té době, oni byli dobrý. Fakt jako to byl soupeř dobrý, že 2-1 výsledek. Skvělý, jako na jo, to jako neodpovídalo, 2-1 neodpovídalo tomu, jak jsme hráli. Jo, jako tam já nevím, kdo chytal, ale chytal dobře. Jo, jo. Možná Vacl, no, tady ještě asi ne. Švengy možná. No, ale fakt jako to bylo, že jsme mohli dostat za půl i 5 gólů. Jak vzpomínáš, nebo byla tam vůbec nějaká komunikace třeba mezi tebou a trenérem, jestli věděl, na čem seš, jestli šel třeba i tenkrát na to hostování do Viktorky Žižkov? Tak jestli si, protože málo vlastně se stává, že když pošlo mladý hráč někam na hostování, vy jste teď Lukáš Uliš, který vlastně se vracel do Sparty, asi byl na hostování, Václav Drchal, Matěj Pulkrab, tak že většinou pak z té Spartě nezůstal, to by se pak povedla fantastická jízda, tak jestli jste měli s trenérem Chovancem tenkrát, pokud to dobře vzpomínám, kdy tam byl, tak jestli jsi viděl vlastně na čem seš a ta komunikace ze strany toho realizačního týmu tam byla. Jako předtím, jestli šel na to hostování, nebo no, to bylo zajímavé. Já si to pamatuju, že jsem byl u pana Chovance, jsem byl v jeho kutlochu, v jeho kabinetu a on mi říká, hele, jsou tady na tebe, musím tě poslat na hostování, nemáš takovou výkonnost na to, abys tady hrál jako v základu, mi potřeba, abys hrál, abys se nějakým způsobem půl roku nikde rozehrál, takže mám pro tebe dva kluby, můžeš si vybrat, je tady Liberec a je tady Viktorka Žižkov. Já říkám, no, tak já si to rozmyslím, hned ten den mi volal vlastně ten Čihlavý, který byl tehda v Liberci. A říkal, že by byl rád, kdybych tam šel a to, takže jako měl jsem z toho dobrý pocit. Takže další den jsem vstal, domluvil jsem se doma jako s rodičema, že teda si vyberu Liberec. Tak jsem šel do jeho kutlochu a říkal jsem se, tak trenére, jsem si vybral, půjdu do Liberce. Ne, půjdeš do Žižkova. To je prostě takový typický jako pan Chovanec na tom a nemohl jsem na tomu nic říct, prostě jsem řekl, dobře, jo, tak už běžím. Je to na tramvaj a já jsem na Žižkov, jo, takže to nějak bylo a tam samozřejmě jsem měl půl rok trenera pulpita, no, takže to nebylo úplně, ale samozřejmě zápasy jsem tam odehrál, což bylo asi to nejdůležitější, ale výsledky jsme neměli, herně to taky nebylo ono, takže to hostování bylo dobrý, že jsem nazbíral nějaký starty, ale nějakým způsobem mi to asi úplně extra nedalo. Tak aspoň jsi ušetřil cestu na sever Čech, jo? Tak tam už sněží od září, říkáš Vanci, tak tam aspoň si to je pravda, to je aspoň pravda. No. Tramvají si mohl jít na Žižkov. Jo? Akorát, že vždycky jsme, když jsme pak jezdili domů, to už jsem pak měl auto, si pamatuju, tak ten Pupit auto neměl, on jim byl známý, takže on čekal na zastávce, já si to pamatuju, on čekal vždycky stál na zastávce. Kdo ho vezme? A ten, kdo prostě jel jako první z kabiny, nebo jako třeba měl smůlu, že zrovna ho tam viděl, tak si vyjel tím autem a už ukazoval, staneš v okýnko, tak si stanul v okýnko a kam jdeš? Se ptal a jsme mu řekli, no jedem do Davids, trenére.
tak to vezmeš přes mě chalupy. A samozřejmě nemusím říct ne, takže jsem vždycky vez do mě chalup, pak zase zpátky domů. Takže to bylo jako s ním byly jako zajímavý historky, jako které bych tady mohl vyprávět, ale na to ani nemáme čas, jo, na takový dlouhý vyprávění. A byl někdo domů řekl, že ne, že ho nevezme? Možná hužby, ne? A toho jsem tam nezažil hužby. Já si myslím, že ne, že to nikdo nedovol, že ho vždycky jako všichni vzali, jako měli z něho nějaký respekt. Respekt a i když já jsem mu jakoby byl takový, že jsem mu docela občas jakoby odsekával, nechal jsem si to jakoby líbit. Třeba takový Zdeněk Fouprech, ten si prostě od něho od začátku nechal všechno líbit a pak se po něm hrozně vozil. Jo? Já myslím, až teď komu nakládá Fouprech? Fouprech mu až teďka samozřejmě za mikrofonem. Zpětně za mikrofonem mu nakládá. Jo? Takže, ale on mu fakt jakoby ten pupit on mu fakt jakoby dával jako Fouprech mu. A to musím říct, že to bylo neskutečné. Já jsem nikdy nezažil jakoby větší kritiku trenéra vůči hráčovi, takže tam musím dát jakoby Fopimu za pravdu, že to bylo opravdu jako masakr. Ten, co jako s ním dělali, jakoby já být Fopim, tak z toho Žižka během dvou dnů odejdu. Ale nějakým způsobem, já jsem vždycky nějakým způsobem mu ocekával, si pamatuju, že na mě si toho tolik úplně extra jako nedovolil, když to tak řeknu. Já si pamatuju, že první trénink, co jsem tam přišel, Kadeřábek, pojď za mnou, tak jsem šel za ním do toho kutlochu a říká mi, zítra přinesu všem trenérům chlebíčky. Bylo takovýhle, jako, a teď já nekoukám a říkám, jak přineseš chlebíčky? No prostě přineseš nám chlebíčky. No a další něco mu je nepřines. Takže nějakým způsobem jako nedělal jsem to, co on přesně jako chtěl, nebo jsem přijel, Kařáběk, co to máš za auto? Já měl teda starou Audinu A4, jako modrou starou. Co to máš za auto? Já mu říkám, no starou Audi A4, jako jsem si jako na ní našetřila to, zítra přijde škodovkou. Vyprávěli Brába teda, že nemohl jako jezdit jako na skútru a takovýhle, jo. Takže to tam opravdu byly zajímavý příběhy, ale naštěstí po mně se ten trenér jako nevozil, musím říct. Takový Pepi Hnátek, viď? Z okresního Přeboru trošičku, dá se přirovnat. Možná i trenérsky. Pojďme k tomu přelomu, kdy ty jsi se vlastně stal základním kamenem Sparty. My jsme se o tom bavili, že vlastně ten přelom byl v té sezóně mistrovský, kdy byl 2013, 2014, kdy jsi vyhrál titul. Už předtím tu sezónu. Jo, když jsem... Protože to bylo, než jsem odcházel, už jsem přidával na goly na poslední kolo s Duklou, už si hrál. Ale to jsem hrál ještě Halva, ale. To jo, ale už si hrával. Už jsem hrával, ale to je pravda, tam už jsem hrával toho Halva, ale jakoby hrál jsem od začátku, ale furt to nebylo jako ono, to je pravda. No. Takže se to jako zlomilo se to asi v té sezóně 2013, 2014, kdy vlastně tam byla příprava, si pamatuju, a měli jsme vlastně dva pravý beky. Jeden byl vlastně, vzali jsme ještě Vláďu Coufala tehda z Opavy, byl tehda na soustředění na... Zase poslali. Poslali zase pryč. Vzali jsme Pablo Chila. A byl právě Pablo Chila a on byl tehda podle mě zraněný nebo něco takového a tehda se domluvili, že mě tam zkusili v přáteláku. Tak mě tam zkusili, no a od té doby jsem se tam vlastně chytil. Pak jsme vlastně hráli s tím Hakenem, jsme teda vypadli, ale nějakým způsobem já jsem jako obstál. A od té doby jsem tam vlastně... No tam byl, promiň, tam byl ten Paušek, že hrál na první zápas, ne? Paušek, na to jsem zapomněl. No, ten hrál ten první zápas, nevyšel mu, tak tam podle mě hrál ten druhej. On střílal ve 30. Tam to bylo tak, že on byl zraněný na ten první zápas. Ten jsem odehrál já, bylo to fajn a on čel, já jsem pak hrál i ten druhý zápas, ale ve 30. minutě jsem se zranil. Tak ty jsi se zranil. A on dohrával ten zbytek a bylo špatný, nevyšlo mu to a od té doby vlastně oni už ho tam nestavili a od té doby jsem vlastně hrál já. Jako, já to beru jako moji velkou záchranu ve fotbale, když to tak řeknu, tohle to, co se stalo, protože troufnu si říct, že jakoby jako krajní half jsem byl průměrný až podprůměrný ligový hráč. Bych to tak řekl. A možná, že bych třeba hrál teď třeba druhou českou ligu, kdybych zůstal na Halvovi. Myslím si, že to tak mohlo jako dopadnout, protože určitě to nebylo tak, abych hrál Karaního Halva od začátku ve Spartě. To určitě ne. A samozřejmě tohle to mě zachránilo, že prostě nějakým způsobem na tom pravém backovi se ode mě nic nečekalo. Dřív ten back byl takovej ten, že kdo vlastně podporoval tu ofenzivu, tak to bylo jako wow, najednou je ten nějaký back, co podporuje ofenzivu. A bylo to vlastně něco, jako co si myslím, že mi zachránilo tu kariéru. Takže vlastně to rozhodnutí trenéra Lavičky nebo vůbec toho trenérského štábu, trenéra Svobody který a trenéra Jílka, tak si myslím, že to mi zachránilo vlastně takovou jako kariéru fotbalovou. Vy jste pak nastartoval velkou výzvu, kde jste vyhráli titul, Venca odcházel do Frankfurtu, tenkrát si to nechal ujít, ten titul. No, mám ho. Aho, tři góly jsem dal. Ano, máš ho. Starty góly, to se počítá. Taká oslavy jsem. Jak nás opravoval Julda, ne? Že taky má, že vlastně nemá jenom jeden, ale že má vlastně dva mistrovský tituly, že vlastně i ten s Brianem Preckem, kde on hrál dva, tři zápasy, takže ho má vlastně. Ale je to tak?
Ale je to tak, je to, no, počítá se vám to, tobě se to počítá k tomu. Ty jsi vlastně ve Spartě podepsal roku, smlouvu do roku 2016. Mm-hmm. Už jsi měl tenkrát v hlavě i po té vlastně pak se hrálo před kolegy mistrů, se padlo z Malmé, že jo, tenkrát. Mm-hmm. Pak se hrála základní skupina Evropské ligy v té pomistrovské sezóně. Tak měl jsi už tenkrát v hlavě, že by si chtěl zkusit zahraničí a jaký byly tvoje třeba vysněné destinace, kam by si se chtěl podívat? Nebo jestli třeba z toho hlavy vůbec neměl tenkrát. Ale zahraničí jsem měl, jako po té sezóně, která se mi povedla, vlastně vyhrál jsem podle mě nejlepšího obránce nebo nejlepšího hráče sezóny, něco takového. A věděl jsem, jako, že asi nějaký způsob, nějaký ty nabídky budou, protože v té době se ještě dalo dostat jako do zahraničí za celkem relativně slušný peníze. Ne, že vlastně jako teď, jak jsem říkal, si ty týmy říkají hrozný balík a je to fakt těžký, aby ti tyko v této době někdo koupil. Takže v té době jsem si říkal, dobrý, tak třeba za mě někdo ty 2-3 miliony euro dá. A řešil jsem to s manažerem a nějakým způsobem jsme čekali. A vlastně půl roku předtím, než já jsem vlastně odešel, tak jsem věděl o zájmu Hoffenheimu. A když samozřejmě první, když mi jakoby řekl jakoby Hoffenheim, tak já jsem vůbec neznal jakoby ten klub. Viděl jsem tehda, že měl nějakou první dobrou sezónu, tady, že vlastně co postoupili z druhé ligy do první tehda, že vlastně byli na prvním místě po podzimu, takže to nějaký ten příběh jsem zaznamenal, ale jako vůbec nevěděl, kde to je, jako u jakého města, jako jak daleko to je z Čech. Takže jsem říkal, no ne, tak počkáme na něco jiného, jako ne, asi uvidíme. Každopádně mě tehda už v zimě vlastně vzali se podívat, tu dělali chytře, samozřejmě ze Sportinvestu, mě vzali se podívat na zápas Dortmund Hoffenheim, takže jsem jel na Dortmund, tam samozřejmě člověk vidí tu atmosféru, že jo, jak se řekne, wow. pak jsem další den přijel sem, ale samozřejmě jako viděl jsem to tréninkový zázemí, tady jako to máme neskutečný, takže to samozřejmě jsem si říkal, wow, to by se mi líbilo to zkusit. Jakoby. Takže ten další půl rok potom ve Spartě bylo, tak bylo nějaký způsobem půl rok trošku přemlouvání s trenérem, vlastně s panem Křetinským jsme to dlouho řešili. Musel jsem mu psát i zprávy, aby mě pustil, protože to nebylo úplně jednoduchý. Já nevím, jak ty jsi to měl tehdy, když jsi šel do Frankfurtu, jestli jsi mu musel taky jakoby prosit o to, aby tě pustil. Tam už byl slib, ale já měl ten Anaheim a tam to bylo teda úplně, tam mi to vlastně, už to bylo dohodlý, přijeli to podepsat do Prahy a on řekl na té schůzce, ale já chci po 2 miliony euro víc. Tak ten Gruzinec Anaheimu se sebral a odjel. Takže on s ním to bylo složitý. No. Jako bylo to opravdu, musel jsem mu psát jako zprávy, třeba jednou za 14 dní jsem mu musel psát zprávy, že mi to vlastně taky slíbil a že bych hrozně jakoby chtěl přestoupit a vlastně stejně i tak mě nechtěl pustit, ale nakonec jsem pak šel i za trenérem Šťastným, tehdy byl ve Spartě a říkal jsem mu, trenére, já bych chtěl prostě v létě odejít, já vím, že teď chcete stavit už na sezónu nějaký tým, ale já bych chtěl prostě v létě odejít. A i pan Křetínský mi to slíbil, prosím, zkuste se za mě jako přemluvit, aby mě pustil. A nakonec to teda dopadlo. No. Nakonec to dopadlo, takže Hoffenheim byla vlastně asi jediná volba, kam se tenkrát mohl jít. Asi i vysněná destinace, co týče jako prestiže ligy, Bundesliga. No bylo to tak, že vlastně byly tam nějaký i náznaky jiných klubů z Bundesligy, ale Hoffenheim byl vloženě, že ten už to chtěl podepsat před mistrovství Evropy. My jsme teda vlastně hráli mistrovství 2016. Evropy 2015, bylo podle mě? 2015 to bylo. Euro... Mistrovství Evropy do 21. Jo, do 21. V Praze, co se hrál. 2015. A vlastně Hoffenheim to chtěl už podepsat předtím. A já jsem vlastně stál před nějakým rozhodnutím podepsat teď Hoffenheim a mít vlastně jakoby už klid jakoby na to mistrovství. A nebo si říct, hele, zkusím mistrovství Evropy, třeba se mi to jako povede, zahraju dobře a třeba přijde ještě jakoby lepší klub. Jakoby. Ale já jsem vždycky, ať jako se všemkoliv jsem byl takový jako safety car, si vždycky říkám prostě jako takový prostě radši všechno udělám jako tak, aby mi to jako vyšlo, abych nic jako o něco nepřišel, tak jsem to tehdy podepsal hned. A pak hned první zápas jsem dal góla na mistrovství Evropy, takže třeba pak mohl přijít jakoby jiný klub, ale doteďka jsem rád za to, že jsem to udělal, protože to bylo pro mě to nejlepší rozhodnutí, které jsem mohl udělat zpětně. Na koho jsi se obrátil jako první, když už to měl podepsaný a řešil se nějaký stěhování, že Venca v té době vlastně ty jsi šel vlastně z Frankfurtu, ne, ty jsi byl ještě ve Frankfurtu. Jsme se viděli dvakrát tady za ten půl, podle mě možná. Jednou jsme se viděli na večeři. Ve Frankfurtu. Frankfurtu. A pak někde v Darmstadtu, někde na půl tak, cesty. Na půl cesty. Přesně. Potom nějaká banka, někam jo, se jsme šli tam zařizovat. No. A já jsem tehdy vlastně, protože pro Sportinvest dělal Miroslav Karlec, který hrál v Kaiserslautern, což je tady v odsaď 3/4 hodiny, tak tady znal trošku ten region, takže ten první týden tady strávil jakoby se mnou. A ten mi jakoby pomohl s tím jakoby zařídit tady nějakým způsobem to bydlení, zařídit takový ty věci v těch bankách, ale na to samozřejmě i v klubu tady mají jako lidi, takže s tím začátkem jako mi pomohl klub plus vlastně pan Karlec mi s tím pomohl. A tvoje paní vlastně po jaký době přijal rovnou s tebou? Rovnou se mnou a vlastně až do teď tady vlastně se mnou je. Teď už samozřejmě s třema dětma, takže jo, tak to je samozřejmě asi něco, co asi samozřejmě nemá každý hráč.
kdo přijde do zahraničí. Já jsem to na tom měl kliku, že vlastně jsem tady nikdy nebyl sám. Vždycky tady byla se mnou a vždycky tady byla ta podpora toho, že ať jsem měl špatnou a dobu, no, tak tady vždycky byla pro mě. Takže v tomhle tom, tohle to byla pro mě opravdu, jakoby, opravdu něco, čeho si doteď vážím, že tady celou dobu je se mnou a nikdy nebylo něco, že hele, já bych chtěla do Prahy vlastně za prací, nebo já bych chtěla do Prahy, mě se tady nelíbí. Nikdy takovýhle nic jako nepřišlo. Venco, nemrzí tě, že jste se třeba na tréninku spolu nepotkali? My jsme zrovna v autě řešili, že byste hráli proti... No, jako na hřišti. Že kdybyste třeba hráli proti sobě, tak jestli by si ty Venco jako bránil. Bylo by to tak, nebo kdyby... Tak tam pozice? To bylo vlastně... Šlo o jeden zápas, podle mě, protože já jsem pak v zimě odcházel. Takže byl to ten půl rok. A koukali jsme na to, 0-0 si říkal, že to bylo 0-0, na té době. No. Já jsem ale nehrál podle mě ten zápas, no, taky, ne? Hrál já taky ne, podle mě. Já jsem ti psal před tím zápasem, jestli nechceš přijet na tribunu, že bychom spolu na tribunu, já spolu tu, a ty si říkal, já radši zůstanu doma. Já si na to pamatuju. Jo, to je rozmožný. Že jsme se vlastně místo na hřišti teda mohli potkat na tribunu. To bylo já nevím, jak pro mě, jaký to bylo fázi, protože já už měl pak od nějakého začátku listopadu podepsaný ten Midtjylland. A od té doby jsem vlastně ani na zápasy jako nechodil se koukat, že pro mě Frankfurt ten moment jako skončil svým způsobem. Takže jestli to pak bylo někde na konci před Vánocema, tak to bys mě tam nedostal nikdy. Ne, to bylo podle mě dva zápasy před zimní pauzou, vlastně to bylo nějaký. No a já jsem ten poslední zápas nakonec hrál s Brémoma, úplně poslední. Tě postavil. Jo, jsem čeho nic a ve 30. mě vyndal. Počkej, fakt, jo, to ani nevím. To jsem nehrál dva měsíce, pak mě postavil na poslední zápas, že jsem Brémam dal dva góly, když jsem přišel do Frankfurtu. Takže na ně mám dobrý vzpomínky a tohle, že vypadám v tréninku dobře, protože byl takový ten uvolněný, že už těmi nic nejde pojedno, a že prostě potřebujeme a tohle, tak říkám, jo, tak samozřejmě budu hrát, že jo, peníze tam leží na hřišti, tak aha. To, no, a 30. jsem byl dole. To byl kdo trenér? Ten Armin Fe. Ale jako, no, mě to bylo jako jedno v tu chvíli, no. No jasně, už jsi věděl, že stejně jako jdeš pryč, takže. Ale bylo to zbytečné. Co se týče jazyku, tak jak se na tom byli, pánové, když jste přišli do Německa hrát fotbal, tak uměli jste německy, nebo to byl pro vás úplně nový jazyk? A jak jste s tím bojovali, jestli jste měli od klubu nějaký, když tak jste chodili na nějaký hodiny němčiny? Předpokládám, že asi jazyk v kabině němčina. Hlavně. Jo, jo. Já jsem vlastně už tím, že jsem to půl roku dopředu asi věděl, vlastně, že už jsem tady v tom Hoffenheimu byl se podívat, takže jsem věděl, že jsem asi půjdu, nebo že půjdu do Německa, takže jsem vlastně začal nějaký půlroční kurz v Čechách, vlastně, kdy jsem třikrát týdně měl jakoby doučování z němčiny. Až takhle jsi opečlivý na to, jo? Ale nedalo mi to vůbec nic. Hujer, no. No, ale nedalo mi to vůbec nic. Přišel jsem sám a neuměl jsem ani slovo, protože oni mluví úplně jinak než ta učitelka, prostě mají nějaký přízvuk, že jo? A vlastně mi to, ten půl rok vlastně mi skoro opravdu nedal jako něco, jo? Nějaký ty úplně malinký základy, ale bylo to samozřejmě těžký. Přišel jsem pak jakoby do... Byl jsem hozený do vody a prostě bylo to fakt jako těžký. Bylo to ten první půl rok nebo rok, kdy člověk, já vlastně ani moje angličtina není extra nějak způsobem jako rozumím, ale je to prostě, mluvím jak Číňan prostě. Takže je to opravdu, jakoby nebylo to jednoduchý ten první rok. Ještě se vlastně fotbalově nedařilo nám tady, mě taky ne. Klubu se vlastně hráli jsme o sestup, takže to samozřejmě tomu taky nepřidá, že ty kluci tě o to míň vezmou do té kabiny. Když vlastně neumíš jazyk, ještě se ti na hřišti nedaří, tak je to samozřejmě těžký. Takže ten jazyk, to, že jsem neuměl ten jazyk, mi samozřejmě nepomohlo od těch začátcích vůbec. No já uměl ze školy jenom úplný základy, ale tím, že mě se teda jako dařilo, tak já naopak jako zapadl v tomhle velmi dobře a bavil jsem se spíš jako se Srbama a Brazilcema a takhle, takže tam byla spíš ta angličtina nebo rukama, nohama a ani jsem tu němčinu jako víceméně nepotřeboval, protože s tím člověkem, co se o mě staral, jsem mluvil anglicky a pro mě to nebylo jak jako důležitý se bavit s ostatníma jako Němcema. Ale během toho roku a půl jsem jako pak byl na úrovni, kdy jsem jako rozuměl všechno, ale tím, že jsem si s ním ani nechtěl nějak povídat, tak jako jsem, nebylo to jako úplně ideální. Ale pak jsem byl na hostování ve Spartě půl roku a věděl jsem, že se po půl roce vrátím zpátky do Frankfurtu, tak těch půl roku, jak jsi chodil předtím, tak já během toho půl roku chodil taky dvakrát, třikrát týdne. A pak jsem se vrátil na to hostování a už jsem dělal vlastně rozhovory v němčině, z ničeho nic. Jako, takže dohromady dva roky mi to zabralo, než jsem se jako německy domluvil jako plynule a v pohodě. Ty cíle, jak jsi říkal, Pavle, tak Hoffenheim hrál vlastně v té době o záchranu, tak když jsi sem přišel, tak jaký byly cíle před tou sezónou a jestli byly cíle třeba na první polovinu tabulky nebo na to se udržet v Bundeslize? Tak ten dlouhodobý cíl toho Hoffenheimu byl se dostat do těch evropských pohárů. Vlastně se to vlastně do té doby, když já jsem přišel, tak se to vlastně nikdy nepovedlo, bylo tam podle mě nějaký 8. místo, 10. furt se tam nějak střídalo. A ten cíl byla ta Evropa, ale
nikdy se to vlastně nestalo a až do té doby, než vlastně přišel vlastně teda Nákazman, zachránil nás v té první sezóně vlastně a pak jsme hned další sezónu skončili vlastně na čtvrtém místě. No. Jo, a to bylo vlastně čtvrtý předkolo no, ligy mistrů. No to bylo masakr, protože vlastně poprvé za 15 let se stalo, že a vlastně od té doby se to už znova nestalo. Vlastně to byl jen tenhle ten výjimečný rok, kdy jsme zrovna skončili čtvrtý, že čtvrtý místo z Bundesligy šlo do předkola. Jinak jdou vždycky všichni první čtyři do základní skupiny. A zrovna byl jeden špatný koeficient jeden rok a ten jsme zrovna chytli my, že jsme byli čtvrtý. A hráli jsme teda předkolo a vzhledem v tom předkolo jsme chytli Liverpool, jo. Takže to my jsme opravdu jako takovou smůlu. Jste si zahráli už prostě jako skupinu skoro. No, skupinku jsme si zahráli proti Liverpoolu a pak jsme vlastně hráli Evropskou ligu, jako, což samozřejmě byl taky úspěch, ale byla vlastně vůbec smůla to, že jsme vůbec šli do toho předkola té ligy mistrů, když normálně chodí čtyři rovnou, no. Tady ty začátky, jak jsi měl, tak to bylo snaha o evropský poháry, co se pak povedlo s trenérem, jak jsem říkal, Nagelsmann, správně německý? Nagelsmann, s trenérem Nagelsmannem. Jaký to pro tebe bylo? Protože historicky to byl nejmladší trenér, mu tady bylo 28 let, když tady začal trénovat. Tak to se týče nějaký autority v kabině, tak jak na tebe působil a opravdu je to taková persona, že v tolika letech se dokázal vybudovat respekt v kabině. On si to vybudoval na hřišti, jakoby tím, jak nás jakoby trénoval, tím, že všichni věděli to, co jakoby říká, že má hlavu a patu. Občas prostě přijde trenér a vy už jako dopředu víte, tak to je katastrofa. To je debil. To je prostě, no, nebo prostě jako to vůbec nemá hlavu patu, co, jako, co říká. Jo? A samozřejmě u něj, on když přišel, tak jako člověk viděl, že to, co říká, tak dává smysl, že to pak i na tom hřišti fungovalo a tím moc nějakým způsobem postupně získal jakoby ten respekt. Samozřejmě, když mě bylo 24, jemu 28, nebo tady byl hráči Eugen Polanský, který byl o dva roky starší než trenér jako v tu chvíli, tak samozřejmě ten respekt asi je jakoby jiný, než když přijde trenér, který mu je 50. Jo. Ale on si opravdu jako získal tím, co vlastně těma svýma pokynama a tou svojí taktikou na hřišti, takže s tím pak neměli problém ani ty starší hráči, než byl on, aby ho respektovali a aby vlastně dělali, plnili to, co on po nás chtěl. Byl to jeden z trenérů, nejlepších trenérů, který si v kariéře zažil? Co se týče jako taktický stránce, tak stoprocentně. To bylo, jak my jsme byli připraveni na každý tým takovým způsobem, že jsme opravdu pak dokázali i těma výsledkama, že jsme prostě dokázali porážet i ty týmy, jako je Bayern, Dortmund a takový. Ještě než se vrneme na ty evropské poháry, které tady byly poprvé v historii, tady koukám, že máte asi schovanou na příští sezónu, ne? Českou ceduli Evropské ligy. Tak jak vzpomínáš na svůj první trénink tady? Co ti utkvilo v paměti? I ty Venco ve Frankfurtu, když jsi přišel do Frankfurtu, tak co bylo první, co vás jako bouchlo do očí? Jako a je, to bude asi trošku jiný než ve Spartě. Já si myslím, že pro Kácu to bylo jednodušší, protože on má na to takovou jakoby lepší flegmatickou hlavu. A já jsem si vždycky všechno hrozně bral a on má takovou, jak jsem ho poznal, ne, že mu to je jedno, ale že vlastně tak co, tak se mi to nepovede, moje caky. A já vždycky měl takový to, teď se mi to nepovede, a co se stane? No, tak co by se stalo, kdyby se mi nepovedl první trénink? Nic, jako. A já si pamatuju, že můj první trénink byl takovej, že jsem měl trénovat, vlastně po dovolený jsem přišel pozdě, protože jsme hráli tu mistrovství Evropy těch 21, takže jsem startoval pozdě než ostatní a měl jsem přijít v pátek a vlastně už jsem tady byl od středy. A já jsem byl tak nervózní na ten první trénink. Tak mě prostě už jsem se ve čtvrtek zbudil, že jsem se prostě ve čtvrtek ráno jakoby probudil a říkám, já už chci na ten trénink teď, ať už tam za sebou. Ten první jakoby dojem a všechno. Dojem prostě a to. Takže jsem prostě u ty sportivní zvolal na Hofana a do Hofana mu řekli, že už chci trénovat o den dřív. Jako. Já si musím říkat, co to tady bylo. No, takže jsem šel prostě. Ale bylo to opravdu z důvodu, ne, že jsem se jako těšil. To vůbec, já jsem se vůbec netěšil, já jsem z toho byl nervózní. Ten stres, abych už ho měl vlastně o den dřív jako za sebou, jo. No a v kabině, s kým jsi se nejvíc bavil tenkrát? S nikým. Hele, jo, byl tady vlastně jeden jeho Korejec a ten vlastně neuměl ani anglicky, ani německy, takže s ním jsem si rozuměl nejvíc. Do dvojce si šel s ním teda. Do dvojce jsem si šel s ním, nerozuměl jsem vůbec ani jeden. Bylo to. A pak samozřejmě postupně jako času, samozřejmě, když tady byla nějaká týmová večer, když teda tady to skoro vůbec není, tak když tady něco takového bylo, tak jsem se pak jako snažil s těma klukama, ale ono je to těžké, když jako si člověk nevěří v tom jazyku, tak prostě fakt jako mluví jenom, když musí. Jo, takže samozřejmě až postupem času, já jsem se do té němčiny dostal třeba až za rok a půl, za dva roky. Jako ty první, jako už člověk pochytí takový to nařiště, to klasiku, to pochopí hned, jako brzo. Ale to, aby se dokázal spolu se spoluhráčema bavit v kabině, tak to si myslím, že jestli někdo řekne, že to zvládne třeba po měsíci nebo po dvou měsících, tak kecá, protože já si myslím, že to nejde. Jako.
ten jazyk se naučit tak rychle. Takže já jako opravdu až po dvou letech jsem se dostal do takového komfortu, že už jsem se jakoby osnil vůbec s těmi spoluhráčema jako bavit na jídle a takovýhle. Jo. Takže ty začátky byly těžký. Tak si říkal o tom jazyce, umíš si představit, že za svého působení ve Spartě by třeba přišel Brian Priske a v kabině by se mluvil jenom anglicky? Jo, jako teď už jo, takže tím, že vlastně tady už nejsou německý, němečtí spoluhráči, už jsou tady vlastně i z různých jako zemí a mluví vlastně i anglicky mezi sebou, tak samozřejmě já s nimi taky musím mluvit anglicky, protože oni německy neumějí, takže já se snažím a já samozřejmě jako já jsem řekl, že neumím anglicky, jako já rozumím tomu, ale je to tak, že se jakoby bojím mluvit, jo? Je to takový to, že si říkám, že se určitě budu mluvit s chybama, takže já když můžu, tak se všema mluvím německy, protože vím, že tam už mluvím jako že tam už ty chyby jako nesekám. Tak kramar ještě asi trošku jazyku je nejblíž, ne, tady? No, ale já nevím, jako ty jsi měl s těma Srbama, jako ono si rozumíš, ale není to tak úplně, že... Ne, no, to si spíš dělá srandu, některý spíš, slab, no. Že jsou stejný, takový ty nadávky a to, jako pičus. To nevím, ale jako máš tam nějaký ty podobný slova, že spíš jako to bylo, že jsem třeba telefonoval domů a oni mi jako něco porozuměli, že se mě pak zeptali, hele, mluvil jsi o tomhle. Ale spíš máš i tu náturu takovou, nebo jsem měl, nebo aspoň já podobnou, jak oni, že jako lidsky máš k sobě blíž, než já jsem se s těma Němcema. S Korejcem jako prostě asi, moc, jo. S těma bych se taky možná setlít, jako já s těma Němcema jsem nějak jako neměl, nenašel jsem si společnou řeč úplně. No. Je to trošku jiná natura. Ještě kdyby si měl srovnat i pánovi atmosféru tady v Německu, což asi je úplně diametrálně asi rozdílná, než zažíváme v Česku, tak kdyby si měl srovnat třeba tady vaše fanoušky třeba se spartianským kotlem z Ultras, tak v čem je to odlišní, nebo v čem to pro tebe bylo, nebo i pro vás jako největší, jako, protože když jsme se měli, tak jsme se s Vencou bavili, že tenkrát vlastně letnou chodilo kolem 12-10 tisíc lidí, tak zažívají samozřejmě. Závidím klukům. No, to jsem přesně říkal v autě, že to je jiná doba. Oni, jako, když byl derby, tak ta atmosféra byla vždycky dobrá, ale teď je taková atmosféra na každý zápas. Takže to nejde absolutně srovnat. A jako ke mně, já jsem si toho nevážil tady, jako, když chodilo 50 tisíc za každý zápas. Já v tu chvíli to bral, takže tady budu dalších jako 8 let a bude to prostě pro mě normálka. Teď bych si toho vážil mnohem víc, ale to už je jako pryč. A... Tak v Vilině chodí kolik lidí? 500, ale výborná, no, kotýlek máme taky, dýmovnice po zápase, všechno máme. A děkovačku máte taky? Jasně. Jak to máte vy tady s fanouškou? Máte děkovačku nějaký? Ale jako máme, ale my zrovna tím, že je to tak, my jsme prostě klub jako bez tradice. My nejsme klub jako Frankfurt, jako je Hamburg, jako je Schalke Dortmund. To jsou prostě kluby, kam každý zápas prostě ti přijde vyprodaný stadion. Jako nám samozřejmě přichází taky vyprodaný stadion, když nepřijde, tak přijde třeba 25, takže samozřejmě ta atmosféra je, ale my nemáme vyloženě takový ty ultras, jako mají tady ty kluby, jak jsem jmenoval. Takže u nás je to trošku jiný. Takže já kdybych měl jako srovnat spartianský fanoušky nebo jako fanoušky Hoffenheimu, tak já tam nějakým způsobem jako nevidím nějakým způsobem extra velký rozdíl, že bych řekl, wow, tady jsou lepší fanoušci než ve Spartě. To jako vůbec. Jo. A samozřejmě, když pak srovnám ty kluby, jako je Dortmund, když jdeme venku a je tam 80 tisíc lidí, nebo když jsme hráli na Schalke, nebo hrajeme kdekoliv ve Frankfurtu, je skvělá atmosféra, tam nesnáším. Nemám hrát třeba ve Frankfurtu, když hrajeme. Je to tam takový jako nechutný. Jo, je to tam. Takže prostě u nás je to trošku jiný. My jsme takový, jakoby, je to tak, prostě klub bez tradice. Zas o to je to takový víc rodinný klub tady. O to si myslím, že to je to, co mě se tady na tom líbí. Ač teda bohužel nemáme takovou tu fanouškovskou základnu tady, která mi tady trošičku chybí, tak na druhou stranu jsme ten rodinný klub a je to taková pohoda, tréninkový centrum, každý se zná s každým prostě a je to takový rodinný jakoby klub, který mě opravdu, já jsem se tady opravdu, jako já vždycky říkám, já jsem trefil takový jackpot, že jsem sem šel, protože to jsou všichni tak milí a asi proto já mám takový jiný rozdílný názor i třeba na ty Němce než Káce, který vlastně neměl prostě štěstí asi na ty lidi, který zrovna v tom klubu měl a prostě to mělo trošku jiný než tak já. U mě to bylo i o tom mým nastavení, jako abych se jako jaký choval trošku jinak, jako a snažil se víc přizpůsobit, ale jako mladý jsem měl jinou hlavu trochu. Ale určitě to měl samozřejmě těžší v tom, že jako ve Frankfurtu jsou větší požadavky. Tady prostě člověk jako nemá takový jako nároky v tom Hoffenheimu, nejsou takový, jakoby není takový tlak, jako třeba v tom Frankfurtu. Tak ono, já to rozděluji jako na ofenzivní, defenzivní hráč, pro mě to je jakoby strašný rozdíl, protože to vidíš i u Hložana, vidíš to Venci Černýho, který jako pravidelně střídá. Prostě ty jako ofenzivní hráč, když nedáš 2-3 zápasy gola nebo nějaký áčko, tak hned střídáš. U tebe jako obránce, to já to vidím tak, že je hlavní to odbránit, neudělat nějaký chyby, nedostat gola. Odehrát takový standardní výkon a budeš hrát vlastně dál. A když tomu máš nějaký áčko, něco, tak gol, tak je to nadstavba a když budeš tam o to díl. Takhle to jakoby vidím, že v zahraničí je to pro ty ofenzivní hráči trošku těžší, protože s tím musím souhlasit. Ten výběr těch hráčů do té ofenzivy je mnohem víc. No.
Co se týče srovnání, tak je to takový německý Slovácko, Hoffenheim. Kdybyste to měl přirovnat posluchačům do České ligy. To i těma vesnicemi, jak jsme projížděli, tak jako trošičku jako Uherským Hradišti jsem si připadal. Jo, ale jako teď, co si řekl, Slovácku hraje hezký fotbal, snaží se hrát hezký fotbal, nenakopávají, že ho jakoby, takže to máme my taky takovým nějakým způsobem takovouhle, teď mi vypadlo to slovo. DNA. DNA, děkuji. Takovýhle DNA to máme. V německy říct klidně. takže nějakým způsobem na tom to máme taky tady založený, jo, na tom jakoby hezkým fotbalu a a takže asi jakoby vesnický klub, takže asi by se to dalo přirovnat, jako samozřejmě na Slovácku chodí třeba 4-5 tisíc, tady samozřejmě. No tak to je jakoby dvojnásobný, jasný, pětinásobný jasný, jo, Slovácku. Samozřejmě, ale asi jakoby nějakým způsobem ten styl toho jakoby klubu by se asi dal přirovnat. No. Já bych chtěl poděkovat našemu partnerovi Fortuně, díky které tady i dneska můžeme být. A my vždycky s Fortunou máme na závěr jako typovačku. Mm-hmm. A my jsme si pro tebe připravili speciální typovačku, vždycky typujeme následující kolo Fortuna Liga. Pro tebe dáme, aby to bylo taky trošku zajímavější, tak dáme typnej si, kdo vyhraje Českou fotbalovou ligu, kdo bude střelcem český fotbalový ligy, kdo bude králem podle tebe. Mm-hmm. A pak stop z anglické ligy, z italské ligy a ze španělské ligy, kdo bude mistrem případným podle tebe. Z německý bych úplně neriskoval. Tak začali bychom teda českem. Kdo myslíš, já se to tady napíšu, aby jsme pak to. Tak česká liga, koho myslíš, kdo bude mistr a kdo bude králem střelců? Já si myslím, že bude Sparta. Ano. A střelec? No je tam Havlík. Juldulej. Ten má, tady má vsazenou na Juldu. Ale Julda a Julda, ten bude taky zraněný ještě. No, ještě bude dvakrát, třikrát, ale 15 gólů dá stejně. A máme tam ze Sparty, ze Slavie. Já to si nechám napostat tu otázku ještě. Jo? Tak promysli, tak kdybys měl z anglické ligy, kdo podle tebe bude mistrem v Anglii? City. Manchester City. Počkej, já si to napíšu. City. Španělská liga. O, zajímavý, ale podle mě to nedotáhnu do konce. Dá to Girona, Girona. Neboj se, tam vysoký kurz tam je na Gironu. Tam jo. Bude vysoký, já se tam zpomínám. Prostě musím něco, já nemůžu sázet, tak mi to úplně jedno. Ne, tak to sadím já, my můžeme, my ti to pak pošlem. No, tak dej Gironu, no. Dáme Girona. Nebo je to Girona? Já nevím. Ne, tak jsme v Německu. A to nás zase opraví v komentářích, to máme experty v komentářích, ale koho v italské lize? V italské lize Inter Milan. Inter Milan. No a teď už přichází ta nepříjemná otázka, kdo vyhraje krále střelců české lize. Ještě tu Německu jsme zapomněli. A Německu, tak jestli můžeme typovat. Leverkusen se sází. Vidíš, koukal jsem nějaký zápas, jak hrajou. Jo, hrajou skvěle, jako to jo. Ale teď jim vypadnou ty dva, tři kluci. No, kvůli tomu africkému. Jako Šiky je teda zpátky, tak to je fajn. Ale... Tak a pojďme na to střelce, tomu neujíkne, to prostě to musíme. Já vůbec nevím, kdo tam... Bere Havlík, dělal 4 góly. Ne, ten to nevěde. Měl by ho. Ne, tak tam máš Haraslín, ale ten taky to je jaký záložník, ten jako asi, že bych dal 15. Nevím. A třeba se Vence Jurečka se rozestří na konci sezóny. Na stavbě, že by dal 12 zase. Já jsem v nástavbě byl třeba 12 gólů. Bo chorý třeba. Bude například z eura. Tak dobrý, jak já dám toho Juldu, já dám na vás. Dáme tam Juldu. Juldu, doufám, že nesklameš. Kurs 30 byl, když jsem to sázal. 30? No, teď už je menší. Už je menší. Jenom kvůli tomu, že to sadl, tak už je menší. No, pro za ty prachy, to oni vědí, že asi něco vím. Občas se tam objeví, že v Evropské lize Manchester, a tam v té době byly takovýhle kluby, jako který jsme mohli chytit, a on pak člověk chytne jako Bragu, Bašak Šehir a Ludogorets, tak prostě první takový to... No, takže do Bulharska vlevo. No, přesně tak. A říkali, Turecka, no, dobrý, tak to jak budu hrát, stejně postoupíme. A asi jsme byli podle mě i špatně nastavený. Jaký byly třeba vzpomínky, když jste hráli proti Manchesteru City? No, balon jsem moc neviděl, musím říct. Sané tam byl tehda. Já i ty, když jsme jen proti Bayernu, tak na jedné straně byl Sané a na druhé straně byl Sterling tehda. No. V té největší formě, jakoby, že, takže to bylo jakoby... Balon jsem neviděl a vždycky takový to je, jako když hraješ pravýho beka, tak na tebe hrajou ty křídelníci, který teďka tady v tom moderním fotbale jsou vždycky nejlepší hráči toho týmu většinou. Takže jeden na jednoho jdou prostě a to je tak strašně těžký bránit. Jsem měl na stole nabídku z AS Řím a teda si mě zavolal ten Nagelsmann mezi čtyřma očima, šel jsem za ním do toho kabinetu. Bych chtěl, abych zůstal,
že prostě budeme tady něco budovat, že budeme zase úspěšný v lize mistrů, že to bude skvělý, ať zůstanu. A samozřejmě já měl tu vidinu, že budeme hrát zase ligu mistrů prostě a že to bude všechno fajn, že to bude paráda, tak jako říkám, že jo, no a on za 14 dní potom na mém rozhovoru podepsal v Lipsku. Celý podcast najdeš na našem Hero Hero. Bez reklam a bez cenzury s možností pokládat otázky našim hostům, o kterých budete vědět dopředu. A taktéž můžete soutěžit o lístky na Spartu, Slávy a českou reprezentaci, kdy každý týden zde dáváme soutěže a šance na to vyhrát je opravdu vysoká.